Letním pokračováním jarmarku Flér u Fér Kafe, který proběhl v loni v prosinci, se stane jarmark babího léta. Ten se uskuteční v parku Václava Havla v Litoměřicích již tuto sobotu. Své originální výtvory zde představí desítka tvůrců z Litoměřicka. Návštěvníci se mohou těšit na šperky, oděvy, tašky, hračky, obrazy, amulety, ruční papír a mnoho dalších jedinečných děl. To vše bude doplněno fairtradeovou módou. Pro děti budou připraveny tvůrčí dílničky, kde si budou moci vyzkoušet výrobu ručního papíru, malovat na látku nebo tvořit šperky. Atmosféru jarmarku dotvoří živá hudba. Jarmark v parku Václava Havla začne v 10 hodin. Pořádá ho Pro Luka občanské sdružení.